came here to Havlíčkův to show you this great activity. So follow me. Koča je paralympijský sport podobný svými pravidly petanku. Hrají ho sportovci pouze s těžkým tělesným handicapem. Cílem této kampaně je propagace paralympijského sportu koča a zároveň chceme získat finanční prostředky pro náš klub, abychom mohli koču provozovat na profesionální úrovni. My jsme moc rádi, že Baník Ostrava se znova zapojil do podpory našeho klubu. Dříve to bylo v minulosti, když jsme dělali vlastně kalendář splněných přání bočistů. A tak jsme rádi, že přijal tuhle výzvu a zapojil se do naší propagace kampaně i letos. My bychom byli moc rádi, kdyby se do kampaně zapojili fanoušci, vy fanoušci. A podívali se třeba na naše stránky ukaž.koule.cz, kde můžete najít způsob, jak náš klub můžete podpořit a naše sportovce. Tak neváhejte, ukažte koule a připojte se k nám. These are our fans and our local people and that's the main reason why Baník Ostrava decided to support this activity. And we would like to show this activity as an inspiration for other people with a handicap.